Jo, aha, já to musím držet! Ne! Takže čau, já jsem Bára. Já jsem Terka. A tohle je naše první video na kanále Barča a Terča. A chceme, abyste nám napsali do komentů, co chcete, aby jsme natočili, protože nemáme zatím žádný nápady. Možná nějaký jo, ale nevím, jestli se vám to líbilo. A jenom vám chceme říct, že kdybyste chtěli třeba vidět nějaké informace, tak když tak jim taky napište dolů do komentářů, protože jsem tam dala tu ruku. Jak to mám vědět asi, ty vole? To je jedno, prostě napište. Ty děti mě strašně znervózňujou. Oni se tam bobujou děti. No nějaká ženská čumí na nosek na ichtyl. Vole, pojď od znova. Ne, tečka. Nebudu to natočit na tisícka. To je jedno. A chceme vám teda říct, abyste nám dali nějaký návrhy a my to příště natočíme. Máme se aspoň snažit. Ty si děláš prdeli. Ty vole. My dáme provizorní muziku a ona mi dala k prdeli. To tam nedáš, Báro. Dám, protože jsem zmrtvá. Ano, a jsme idioti. Já jsem ale větší, o trošičku. Takže o trošičku. Mě bolí ruka. Mě to musím držet. Natáčíme zatím jenom přes mobil, ale budu se pořizovat selfie kamer. Selfie kamer. Budu se pořizovat selfie tyč a takže pak to bude i lepší. A v těch videích bude docela dost hodně smíchu. To se připadá. A píčoven. Tam si vytíknu, nebo spíš. To je jedno, prostě budeme se tvářit. Budeme se tvářit i se chovat jak blbci. A hlavně tam byla nějaká ženská. Bude mi to znervozní a bolí mě ruka. Jsem stíhal otáčet. Jsme teď venku, jsme na hřišti. Provizorní místo na to natáčení. Kecam. Tak a tohle bylo z dnešního videa všechno. Vím, že to bylo krátký a že to bylo fakt uchylný a všechno možný. A je to naše první video a to znáte. Taky ty vymluvy. A na viděnou zatím ahoj.